Dělení číslem 8, strana 4, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte podíly, které jsou větší než 1 a zároveň menší než 5. Vybarvěte žlutě. Podíly. Na to nesmím zapomenout. Tak jdu počítat. Které číslo vynásobím 8, abych dostal 8? Násobení vždy v nouzi pomáhá dělení. Zezadu. Vidělím. 8 děleno 8 rovná se 1, jednoukrát 8 rovná se 8. Které číslo vynásobím 8, abych dostal 48? V nouzi poznáš přítele. 48 děleno 8 rovná se 6. 6 krát 8 rovná se 48. Které číslo musím vynásobit 8, abych dostal 16? 16 děleno 8 rovná se 2 dvakrát 8 rovná se 16. Které číslo vynásobím 8, abych dostal 56. 56 děleno 8 rovná se 7. 7 krát 8 rovná se 56. Pro ukázku stačilo, ale teďka ten, ta druhá část úkolu. Podíly. Co to jsou podíly? No, to jsou... Souč, činitel, či, jo, činitel, činitel, součin. To ne. Jo, už vím, dělenec, dělitel, podíl, takže podíl to je výsledek dělení. Já jsem si nemohl vzpomenout, vy jste si určitě vzpomněli dříve. Takže se jedná o tento sloupeček, zde jsou výsledky dělení, podíly a ještě tento sloupeček. No a větší než jedna a zároveň menší než pět. Takže tomuhle splňuje zatím jenom tady ta dvojka. Ano, Výborně, výborně, to jsem se trefil vy to. Ostatní dopočítáte, no a nezapomeňte, že tady máte zabarvovat žlutě podíly, pouze podíly.